Vítejte na Jugmance. V naší škole vyučujeme žáky podle školního vzdělávacího programu Učíme se vzájemné komunikaci doma i ve světě. Naším cílem je, aby žáci opouštěli školu připravení pro život a pro trh práce, schopni využívat svých znalostí a dovedností ke komunikaci v cizím jazyku a používat počítač pro svou práci i celoživotní učení. Naše základní škola nabízí výuku anglického jazyka od první třídy a posílenou informatiku od čtvrtého ročníku. Žáci u nás mohou od 8. ročníku začít studovat ruský nebo německý jazyk, ale jsme schopni dle zájmu zajistit i výuku dalších jazyků. Pro aktivní žáky je vhodná práce v ekotýmu, který spolupracuje s vedením na rozvoji školy. Po vyučování připravujeme žákům zajímavé kroužky, jako je například keramika, šikovná vařečka, turistika, deskové hry a další. Nabídku neustále rozšiřujeme dle zájmu žáků. První část budovy byla postavena za úsilí českých občanů Litovle 12. května 1895. Zbývající části budovy byly přistavěny v roce 1906. Od té doby prošly školou generace učitelů, žáků a rodičů. Každá generace zanechala stopy na Jugmance v podobě archívu, ročenek, deníku a fotografií. Při výjimečných příležitostech archivní dokumenty rádi zpřístupníme. V posledních letech se podařilo zlepšit prostředí pro žáky i učitele přestavbou budovy školní jídelny a novým vybavením jídelny i výdejny. Dnes si při obědu můžeme vybrat ze 3 jídel, přičemž jedno z nich je bez masa. Každé třídě je dnes k dispozici interaktivní tabule nebo interaktivní dataprojektor. Usilujeme i o zařazení tabletů do výuky. Jednou z největších změn se pro nás stala oprava školního dvora a hřiště. Na přípravě oprav a studií se kromě architekta podělili i žáci a učitelé školy. Dnes nám slouží včetně 2 dřevěných pódií, na kterých probíhá výuka, odpočinek, vystoupení a žáci na nich mohou trávit velkou přestávku během vyučování. V dalších letech bychom chtěli postavit altán, vysadit zeleň a instalovat ekologické výukové objekty. Jaké jsou možnosti a vybavení školy? Co žákům nabízíme? Naše škola žákům nabízí moderní prostředky výuky. Každá třída je vybavena interaktivními tabulemi. Žáci mají možnost si v prostorách školy zakoupit čerstvé ovoce a mléčné výrobky z automatu. Placením slouží karta, kterou rodiče mohou nabít dle vlastní uvážení kreditem. Pro snadné občerstvení žáci na chodbě najdou vodní pítko. K výuce informačních technologií nám slouží učebna informatiky. Studenti mají po celou dobu studia možnost v programu Office 365 využívat školní e-mailovou adresu Word, Excel a PowerPoint přímo v prostředí prohlížeče, a to odkudkoliv a kdykoliv. Žáci si obědy mohou snadno objednávat přes internet či mobilní aplikaci. K vydání oběda ve školní jídelně jim stačí mi u sebe pouze čip. U hlavního vstupu do školy každého zaujme znak ekoškoly. Co to pro školu znamená? Naše škola je 5. rokem zapojena do mezinárodního programu Ekoškola. Stali jsme se první ekoškolou v Olomouckém kraji a získání titulu nebylo jednoduché. V současnosti nás čeká obhajoba již 3. titulu. Na škole funguje ekotým složený z žáků, kteří se pod vedením koordinátora pravidelně scházejí a připravují akce dle plánu. Také se snažíme zlepšit ekologický provoz školy, vzhled a kvalitu prostředí. Podle našeho školního vzdělávacího programu začínají všichni žáci školy s výukou anglického jazyka už v první třídě. V průběhu studia mohou své znalosti angličtiny uplatit v hodině konverzace nebo navštěvovat kroužek anglického jazyka, který je k dispozici všem ročníkům, a své dovednosti ještě zdokonalit. Pravidelně slavíme Evropský den jazyků a účastníme se jazykových soutěží. Nedělá nám problémy propojit cizí jazyk s jakýmkoliv jiným předmětem díky metodě KLIL. Tato metoda je založena na výuce jakéhokoliv předmětu prostřednictvím cizího jazyka.
takže si žák osvojuje znalosti a dovednosti v obou předmětech zároveň. V praxi to vypadá tak, že se například část matematiky nebo přírodopisu učí anglicky. To určitě není málo, ale spolupracujeme i se školami v zahraničí. V současné době probíhá v naší škole dvouletý mezinárodní projekt Partnerství škol Comenius. Co nás láká na projektu Comenius nejvíc, je to možnost cestovat do partnerských zemí, poznat školní prostředí našich vrstevníků, památky a zajímavosti v těchto oblastech a hlavně vyzkoušet si naživo svoje schopnosti dorozumět se cizími jazyky, které ve škole studujeme. Jelikož se nebojíme žádné výzvy, pravidelně se zapojíme v rámci programu eTwinning do projektu, jejichž prostřednictvím spolupracujeme a komunikujeme se školami z různých koutů Evropy. Další mezinárodní projekty na sebe určitě nenechají čekat. Pro naše nejmladší žáky je vytvořeno ve čtyřech odděleních školní družiny klidné a bezpečné prostředí v upravených prostorách školy. Žáci mají možnost přicházet do družiny již v 6 hodin ráno a odcházet o 4:30 odpoledne. Všechna oddělení připravují pro žáky bohatý program, který zahrnuje například návštěvy dopravního hřiště, plavání v plavecké třídě, turnaje v kuželkách, seznamování se se základy ovládání PC, besedy o přírodě. Práce v keramické dílně rozvíjí u dětí prostorovou představivost a manuální zručnost. Svými výrobky nejen z hlíny, ale i dalších materiálů se družina prezentuje i na veřejnosti. Kromě pravidelné činnosti mají žáci možnost se účastnit různých projektů a jednorázových akcí. Je to například Maňáskové divadlo, Mikulášská nadílka, odpoledne s diskotékou, vypouštění balónků s přáním, karneval, zimní krmení zvířátek a mnoho dalších. Školní družina je v provozu i během určité části prázdnin. Můžeme se pochlubit akcemi a činností rodičovského sdružení? Už v úvodu roku patří školní ples, pořádaný rodičovským sdružením první z plesové sezóny v Litovli. Rodiči žáků na sebe vzali celou organizační přípravu plesu. Žáci nejvyšších ročníků pak tento ples tradičně zahajují polonézou. V červnu ožije školní dvůr, prostory města i okolní lesy chráněné krajinné oblasti Litovelské Pomoravy. Rodičovské sdružení ve spolupráci s oddílem turistů totiž připravuje tradiční toulky Litovelským Pomoravím. Souběžně s toulkami rodiče připravují i tzv. Mini toulky ke dní dětí. Loučení s žáky 9. ročníků připravuje rodičovské sdružení vždy v posledním červnovém týdnu. Velkou a velmi populární akcí je adventní jarmark, pořádaný ve spolupráci se školou. Dopoledne patří dílnám, na které zveme okolní malotřídní školy. Odpoledne si mohou návštěvníci nakoupit výrobky dětí i rodičů na tradičním jarmarku, zhlédnout představení dětí nebo si vlastnoručně připravit adventní výzdobu v dílnách. Současně si mohou prohlédnout prostory školy. Vstřícné a pracovité členy rodičovského sdružení nám mohou ostatní pouze závidět, nemyslíte? A co dodá na závěr ředitelka školy? Za největší hodnotu Jugmanky považuji její učitele, školníky, uklízečky, rodiče a žáky. Za více jak stoletou existenci školy nás opravdu není málo. Dohromady tvoříme jednu velkou rodinu. Pravidelně vás všechny potkávám na dní otevřených dveří na Jugmance, letos to bude v listopadu. Tak se na nás přijďte podívat a my se na vás budeme těšit.